Dobrý den, dámy a pánové, jak se máte, doufám, že se máte dobře. Dneska vás vítám u videa, kde budeme hrát pátý zápas proti SC Braga. Tamto video už vyšlo, takže můžete se dál kouknout. Odpoledne se usaďte, vemte se ty drink, teda co? Já jsem uměl Coca-Colu, dobrý. A dávajte na tomhle YouTube kanál like a odběr. A pustíme se do videjka. Pátý zápas proti SC Braga. Pak šestý bude proti Nápoli. To bych chtěl taky natočit, ale pak se koukneme, jaký dva zápasy budeme mít v 8 finále. Vidíte, minule jsme tady porazili Union Berlin 8-0. Vidíš, že Jude Bellingham jde dát gol. To je borec, on to nedal. To je totální borec, kámo. To nedal. Dá vůbec nějaký gol Jude Bellingham. Luka Modric nahrává Judeovi Bellinghamovi. To má teďka absolutně vynikající sezónu. Ale absolutně. Asi nevím, kolik má gólů, ale chtěl bych říct, že možná ke 20, už jsem ho dlouho neviděl. Jeho staty na live sportu, který je hodně dobrý. Chtěl bych o tom natočit i nějaký videjko u live sportu. Takže tak. Ježiši, tak proti Braze. Ta Braga, jak je neskutečně. Však proti ní nedáme ani 5 gólů, ne? A zase neblázni, Richardinos. Richarde, zase neblázni. Ty vole, tak toto redku, kámo. Tak tam mu navalil redku, jako. Ježiši, kámo. No, tak zatím nám zápas moc nejde. Ani gól nepadl, ani nic. Rodrigo. Pěkná Zidanovka otevírá skóre, ale až ve 40. minutě otevírá skóre. Hej, co? Tak, pokračujeme. Druhý poločas. Ty vole, ještě, že se tam dostal. Ty vole, však tady nepadne ani i 2 góly ještě. Aspoň je to 3-0. Takový stylová výhra proti Braze. To je taková hezká trojka, jako ve škole. Kámo, jak se být nejlepší hráč Bellingham, ty vole, vždyť ani neumí nahrát, ty vole. To mi neříkej, jestli Luka Modric dostane žlutou, tak má redku. To zase jako ne. Aspoň 2 góly chceme dát. Kepa našel Luku Modriče, kterým bych chtěl dát gól, ale nebudem to radši riskovat. Hodíme to na Viniciuse. Vinicius to hodí na Tchouaméniho a Tchouaméni. Tady to musí proměnit. On to neproměnil. Tchouaméni neproměnil svoji totální tutovku, ty vole. Ty vole, Tchouaméni. Kámo. Však aspoň 2-0 výhra.
Tak teďka jsem hodně zklamaný. Ještě, že to netrefil. Teďka jsem hodně zklamaný. Ale fakt jako hodně. Čuama nedal totálně putovku, tak aspoň Rodrigo. Tohle by si mohl, bratře. Prosím, dejme ten gólíček jeden. Jesličky tam byly. 1-0, tak trapná výhra. 1-0. Tak ten Šuamane. Totálně otřesný výkon. No nic. Tohle je pro dnešní video vše, já se s vámi loučím a čus bus autobus.